Takže první dostih evropského poháru jockeyů máme obodovaný a než přijde na řadu ten druhý, tak je tady už avizovaný dostih poníků. Ponyliga za podpory Jockey klubu České republiky je celoroční seriál, který probíhá na řadě závodišť České republiky, Most, Pardubice, Brno, Slušovice, Praha Velká Chuchle. Dnes se do stihu poníků, tedy tradičního bodu programu evropského poháru jockeyů, účastní 10 dvojic, které už, jak je vidět, dorazily na místo startu. Starterka Soňa Froňková už vodiče z poníky řadí do co nejvyrovnanější formace. Vodičem poníka s číslem 4 Top Gear by měl být Václav Janáček, protože sedle jeho dcera Viktorie. Takže Václav má dnes napilno v několika rolích. Starterka už zaujímá své místo. Je dáván pokyn. Poníci jsou zhruba seřazeni, ale čím menší kůň, tím větší temperament, takže není to úplně jednoduché udržet je. A v tomto okamžiku byl dostih poníků odstartován. Václav Janáček jen tak uhnul, ale máme poníky na trati a na špici dostihu je to ze stáje Cikáda, zástupce se startovním číslem 1 Kitty, na druhém místě 4 a to je Top Gear a třetí v cíli, tady máme i ty poslední, ty nejmenší, třetí v cíli, to byla Zoja se startovním číslem 5, takže 1, 4, 5, Kitty, Top Gear a Zoja, Laura Matějková, Viktorie Janáčková a Štěpán Michal. No až se jezdci z poníky vrátí do cílového prostoru, tak samozřejmě proběhne v ceremoniálním pedoku odměna pro všechny účastníky a vyhlášení výsledku. Teď tedy, dámy a pánové, jak dopadl dostih poníků Ponyligy za podpory Jockey klubu České republiky? Máme tady pořadí na prvních třech místech, takže třetí místo Štěpán Michal, sedle klisty číslo 5 Zoja. To je tedy pomyslná bronzová medaile pro zástupce stáje svého otce Jiřího Michala. Pomyslné stříbro, druhé místo, Top Gear a Viktorie Janáčková. To je další dostihová rodina, protože samozřejmě Viktorie je dcerou Václava Janáčka, jockeye, který se v tomto dostihu ujal i roli vodiče poníka Top Geara. No a vítězství putuje do stáje Cikáda, vyhrála Kitty a Laura Matějková.
Takže ještě jednou první místo Kitty, Laura Matějková, druhé místo Top Gear, Viktorie Janáčková, třetí místo Zoja Štěpán Michal. To jsou ti nejlepší, ale samozřejmě v dostězích Ponyligy oceňujeme za účast všechny aktéry, takže prosím váš potlesk i pro všechny další, kterými byli Mikuláš Mandela, Magdalena Bílková, Nela Kratochvílová, Petra Manová, Tereza Valdová, Veronika Rychecká a Vladimír Štefanika. Určitě velkou událostí pro jezdkyně a jezdce z tohoto dostihu je, že jim blahopřejí a upomínkové předměty odevzdávají dvě tak velké osobnosti bez přehánění evropského turfu, jakými jsou Adrie de Vries a Filip Minařík. To je další z velmi pěkných tradic evropského poháru jockeyů, že se právě někteří z těch hvězdných účastníků dnešních těchto akcí podílejí i na dekorování Ponyligy, tedy dostihu, ve kterém bychom měli vidět a doufejme, že vidíme budoucí jezdecké hvězdy. Doufejme, že nejen českého dostihového sportu. Počet upomínkových předmětů by měl odpovídat počtu účastníků. Myslím, že to Adrie a Filip zvládnou bez problémů za pomoci Bely Bartáskové, jedné z organizačních duší Ponyligy. A teď ještě závěrečná gratulace, závěrečná cena a pak už fotografování. Ten obrázek bude určitě patřit na čestné místo v případě všech jezdců a jezdkyň z tohoto dostihu. Ještě jednou Adrie de Vries gratuluje vítězné Lauře Matějkové, druhé Viktorii Janáčkové a třetímu Štěpánu Michalovi. A určitě si všichni zaslouží váš potlesk, jak účastníci toho dostihu Ponyligy, tak samozřejmě ti, kteří se chopili dekorování, předávání cen vítězům a upomínkových předmětů všem ostatním. Děkujeme a věříme, že s Ponyligou za podpory Jockey klubu České republiky se nevidíme na evropských pohárech jockeyů naposledy, ba naopak, že to je dobrý vklad pro příští ročník.